Takže čauky, zdraví tě Berzy, no a dneska budeme hrát Metin 2 Syndicate, doufám, že se mi to moc nebude sekat, ano, přesně takto, protože se načítají obchody. Hrajeme tedy Metin 2 Syndicate, závorka, co blbnu, lomítko Ekura. No a tuto hru já hraju už několik let, určitě. Takže všechno už znám, ale chtěl bych toto udělat jakožto návod, nebo ne, no vlastně, a i trošku jako návod, jak prostě se dostat daleko, mít hodně peněz, nebo prostě jak dobře začít v této hře. Což znamená, že toto bude série od začátku. Třeba se to bude, ano, bude se jmenovat od začátku, teď se nemyslím jméno. A máme tady dojít ke strážci města, což je jasné. Popravdě, co se budeme povídat, já jsem nezačínal už docela dost dlouho, ale teďka hodně chodím do teďka chodím hodně do svampu, protože jsem si konečně udělal bufku a mám válečníka, takže hodím do svampu, ale nehodlám si nějak pomáhat, takže samozřejmě všechno, co bude tady na tomhle tom, co dělám tady, zůstane tady, nebudu to dávat na jinou postavu a nebudu si pomáhat vůbec. Takže všechno zůstane tady na této postavě. Samozřejmě mám i nějaký staré věci, jakože nějaký 70-50 nebo něco takového, ale to tady také nebudu používat. Tak, kapsátové rukavice, tak ukažte, jak úžasné to je začít od začátku, protože si myslím, hodně jsem slýchávám, že začátečníci to mají prý těžké. No tak se o tom přesvědčíme, ne? Ale teďka dostávají pláště a rukavice, tak jasně, takže už jsem si vydělal 100 000. 106 000. Nevím, jak se to rozděluje, ale myslím si, že válečník, protože jsem válečník, tak bych měl jít správně do útoku. Nemá nic, co bonus, aby se nemusel. Já si nevadí, jeden si nechám, ten se bude hodit plus trojkovej. A šoupneme se trošku dál, protože přece jenom zabíjet si umí každej. Tak. Tedy. No jo, runa Hermes, jasný, ta se bude hodit. A padla Young Bomba. A dvě padly rovnou. Jinak určitě můžete očekávat videa i z toho válečníka, který je ve svampu. Stále tedy na zvěři, i když je level 110, protože bufka není level 110, ale tak, to určitě nevadí. Jsem si jist, že to nebude žádný velký problém, jak pro vás, tak pro mě. Ale co vám můžu říct, je, že na zvěři je to pro mě veliká sranda a je to zvláštní, ale já tam vydělám asi 600 milionů za svamp a to nemám ani 96% bonus na Yangy, ale za to mám dvojnásobek, mám prémko na Yangy, jakože. Určitě vám v pozadí bude hrát nějaká hudba, nevím jestli až teďka, nebo jestli děláme od začátku, ne, určitě dělám od začátku. No a vidíte, požárný pergamen a dalších 50 000 na chový oblek, ten můžeme vyhodit. Já chci ten požárný pergamen. Má to bonusy nějaký? Nemá, ale je to horší ještě stále. Takže to využívat nebudeme. Měděný náramek. Také ne, a je dokonce horší ještě. Dřevěný náhrdelník, no třeba životy by tam mohly být někde. Dlouhý meč plus 4. Také ne. Tady ten cepovej není náhodou lepší, ještě furt není. No, hodíme si to všechno ještě do síly, no a zkusíme tady udělat náhon, třeba to zalijeme a pokud ne, tak si jdeme pro schopnosti a vrátíme se sem. Každopádně, jak tato série bude fungovat je, že na tak 25. či 30. levelu se zastavím a budeme chvíli dropovat na polobosech, abyste viděli, jak to vydělává. A potom se můžeme přesunout na větší levely a trošku tady vydělávat. Nebo začít pořádně vydělávat už. Víte, síla plus 1, to se hodí, dřevěný náušnice plus 5 můžeme klidně vyhodit. Runy si tady nechám. Něco ještě lepšího. Jinak na této postavě bych chtěl udělat, jakože chtěl bych dělat všechno, ukázat všechny způsoby vydělávání.
abyste viděli, že to není pro ty začátečníky těžký, i když si třeba myslíte, že je to jenom o té trpělivosti něco vydělat. Což je většinou to nejhorší, co může být. To znám. Vidíte, tak vypadají dárky, což se hodí, protože ty dárky z těch vám může padnout až 10 milionů, teda pokud jste VIP, což já už bohužel nejsem, protože teďka akurát tým rozdával VIP Premium na 4 dny v těchto denních dárcích, které už teda jsem otevřel na válečníkovi. A tam vám padne třeba nějaká truhla eventová nebo něco takového, že tam máte nějaký yangy, nebo yangy, co blbnu, nějaký oblečení. Všechny yangy se mi teďka hodí, takže sbírám i 50 tisícovky, což normálně nedělám. Je to takový nezvyk sbírat 50 tisícovky. Ale protože už mám ty pláště, tak se to hodí, protože si rovnou budeme moct koupit boty. Semínko smečku, vidíte? To si tady můžeme nechat. A potřebovat ho momentálně nebudeme, ale necháme si tady. Tak. A necháme se tady asi zabít. Aby to šlo malinko rychleji, tak si sundáme věci. A sem se, když tak za chvilku vrátíme. Ale nejdřív tedy zajdeme do města pro schopnosti a to bude asi vlastně všechno, co uděláme. Hezky. Já vyprosím zvuky jasný, protože nám nastavení ve hře. Tam to v launcheru. Tak, podíváme se, co by se mohlo hodit takovému začátečníkovi. Nic. Opičí krev za 18 minut, to se snad dokonce. Meč víly. Něco takového by se nám hodilo do začátku. To určitě vůbec není špatné na začátek. Za 40 milionů to je nahoru i hezká cena. Takže to. Takovýhle FMS mít asi by jsem si nestěžoval za 800 milionů. Nevyplatí se dát. 75 to není. Nekupujte to. Hodně si dávajte pozor na to 70-50, já jsem to ukázal prstem. Klasika. Tak, správce skladu. Ano, pomůžu ti. Vůbec nevím na co. Item shop sklad, tam si zajdeme, protože bych tady měl mít tu vánoční truhlu. A nějaký runy, tak to asi vadit nebude, myslím si. Tak, už to tam nechám, že to jsou yangy. A je to vánoční meč. Vypadá to nádherně, mlátíme stromečkem teďka. To je hezké, že? Tak, dáme si samozřejmě auráka, protože ten na vydělávání nejlepší postava. Podle mého tedy samozřejmě. Jiní si to myslet nemusí. Ještě Sura je taky dobrý. Takže dáme si 1, 1, 1. 12, protože momentálně ostatní nepotřebujeme. Takhle. Tak, tady prodáme tady pruty. Přečteme si, co nám chce. Tak, ještě jsem také chtěl říci, že... Ahoj, není potřeba, už jsem si je koupil. Ale díky. Tak, vidíte, takovéhle lidi mám rád. Co vám rádi pomůžou. Takže, protože máme... Jo, ale počkej. Náhodou port do ledové země a jakože ke stromečku a zpátky sem. No počkej, to nebyla ona. To je někdo jiný.
Tahle. Rekt. To je v pohodě. Stejně díky. Tak, no a zkusíme tedy vylepšit jednu z těch dvou věcí. Třeba meč zkusíme hodit na plus 5, tam by mohl být už. Šel, hezky. Tohle? Zaschval. Nevadí, že zkusíme tohle na plus 5. Hezký. No, výborně. A máme hnedka silnější zbraň, tak to si zatím necháme. Můžeme to zkusit vylepšit přes... Jo. Rupl. Nevadí, stále je lepší než náš. Mimochodem, líbí se vám víc tohle nebo tohle? Tohle je hezčí. Tak. Ano, i rybaření je dobrá věc, tam se taky dobře vydělává. To, jestli na to budeme mít, tak si zrovna koupíme prut. Obchůdek, základní potřeby, prut za 5000, výborně, kupujeme. A zrovna si koupíme i návnady. Lehká a levná návnada. 200 si koupíme a to by mohlo být všechno. Tak, protože tady to lovení ryb je hrozně dobrý, protože z každé ryby, co ulovíte, vám může padnout třeba mapa pokladu, což je 70 milionů zaručených. Samozřejmě, že taky chodí polobosovat, což je výborný způsob, ale hodně lidí chodí polobosovat. A jakmile hodně lidí chodí polobosovat, tak nemáte prostě šanci zabít nějakého polobose, ale zase 2,5 milionu až 3,5 milionu je podle mě dost dobrý výdělek jako na to jenom, že zabijete polobose. Takže, ale to je věc názoru, to nemůžu vás ovlivňovat. Takže, ale já podporuji teďka to rybaření docela dost. Vrhneme se tady do meteoru, taky dobrý způsob výdělku, i když nevím, vidíte, milion, hezké. Na začátek prachy dobrý. Takže malý elity už bych asi vyhodil, ne, když ne, oni se budou hodit teďka. Právě, máte pravdu, dáme tam ty 192 kový. Hodíme plášť, třeba někdo přiběhne. Venku je hnusně, pane, tam prší. Takže. Ano, Kerindor, ten bychom také mohli zkusit. A to tak, že se na 75. levelu koupíme všechny věci na třeba orky a zajdeme si na orky. To není taky špatný, hele, runa Gvy, také se hodí. Když máte těch run hodně, tak se pak dají dobře prodat, dost dobře prodat. Takže pro začátečníky úžasný způsob výdělku, zase. Hele, serang, tak to taky můžeme zabít, z té nám může padnout třeba 15 000 zangů. Na začátek vůbec není špatné. Tamhle likos, tak toho pak zabijem, to je jeden z polobosů, třeba ho zabijem. Nedám si nějaký velký naděje, ale zkusit to můžeme. $5000, výborně, i to se hodí, válečná kosa, jo počkat, to je. 2 likosové hnedka vedle sebe, no nádhera. Vidíte, tak teďka nám může padnout několik jangů, pokud teda zabijeme jak likose, tak jeho pomocníky. Haha. Ani život mu vidět nebyl. Alfa vlk jeden. Nevadí, přátelé. Nám se to povede. Já to říkal. Nesmí nám dát kritik, to by pak byl... Přesně tak. Přesně proto nám ten kritik dát nesmí, ale to nevadí, to je v pohodě, my ho zabijeme postupně. Vidíte? My ho časem zabijeme, to je v pohodě. Asi spíš ne. Nevadí.
Tak zkusil jsem to, že ano. Zaběhneme zpátky do města asi ne. Vidíte, to mě nenapadlo vůbec. Máme si životy. Kritika, kritika. Že by. Hezky, a 500 000, vidíte? Takže řekl bych, že taky docela dobrý. No, každopádně, půjdeme zabít toho druhého. Zase si to naženeme, jo, počkejte, nestarám. Vylákáme ho sama, naženeme to, protože když jakmile to naženeme, tak bychom měli být schopni zabít i jeho, jak jeho, tak jeho kamarády. Ne. Ježiši. Tak teď je to v háji na 1000%. Komandantka se do mě pustila a už mě nepustila. To zní divně. Pustila a už nepustila. Ne. Ne, dobrý, takže skočil bych do města. No. A já jsem asi pokryl tak první 10-15 levelů, co se dá dělat, jak se dá vydělávat, no vlastně jak se dá vydělávat. To asi není moc těžký, prostě hodit si pláště, co dostaneme na začátku a boom, máte vyděláno 1,5 milionu jak já. Jo? No ale každopádně takhle nějak to bude fungovat celou hru, prostě nahodíte pláště, máte jangy. No, každopádně doufám, že se vám moje první video líbilo, druhý očekávejte velice brzo, možná, že ještě dneska, kdo ví. No a já se na vás budu těšit u příštího, ještě něco. Kdyby se vám něco nelíbilo, samozřejmě mi napište co a já se to pokusím zlepšit. Takže zatím se mějte a čau.